Ahoj děti, podíváme se na stranu 64, je nadepsána základní seznámení se zápornými čísly. To je tady na tom úvodním žlutém rámečku, ale my se na to podíváme ještě tady na té animaci. Tak, co vidím? Vidím teploměr a teplotu 3 stupně. Teplota nám klesá na 1 stupeň, klesla na 0 stupňů existují i čísla, která jsou menší než nula. Těmto číslům říkáme záporná čísla a zapisujeme je se znaménkem minus. Tak minus tady. Tak jak to vypadá na teploměru, když je čím dál větší zima? Minus 1 stupen Celsia, minus 2, minus 3, minus 5, přeskočili jsme minus 4. Tak toto jsou záporná čísla. Od nuly nahoru, kladná čísla a ještě jednou, od nuly dolů, záporná čísla. Záporná čísla na číselné ose. A my známe číselnou osu doprava, ale na číselné ose znázorňujeme záporná čísla od nuly doleva. Takže čí záporná čísla od nuly doleva. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8. Tuto část od nuly doprava tu známe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tak dále. Takže jsme se seznámili se zápornými čísly. Takže známe už kladná čísla od nuly doprava a záporná čísla od nuly doleva. Tak a teď se budeme podívat na první cvičení, přečteme si zadání. Dopente čísla, která jsou na číselné ose vyznačena. Tak já začnu nejdříve těmi kladnými, ty znám lépe. Takže 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak a teďka ta záporná 0. mínus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10. Tak podívám se na řešení. Bude to dobře. Mhm. Mm Máme to správně, takže jsme se seznámili pomocí teploty a teploměru se zápornými čísly a naučili jsme se je hledat na číselné ose.